Ahoj, děkuji za úvod. Chci se jenom na začátek zeptat, kdo jste tady byl loni. Můžete zvednout ruku? Super. Super, tak to máme nový lidi. Já se jmenuji Agáta, jsem z Kosmetiky Hrou a jsme vlastně parta holek, která dělá přírodní domácí kosmetiku, drogery a loňský ročníky vlastně bylo dvakrát téma drogerky, tak jsme letos řekli, že zkusíme něco jiného. A je to vlastně takový úvod a mám připravený 4 výrobky, takový ty každodenní potřeby. Takže deodorant, pleťová voda a úplný vlastně základ. A jak jsem říkala, jsem z Kosmetiky Hrou a jsme vlastně parta holek, která spravuje webové stránky, kde najdete spousta receptů a inspirací. Máme e-shop s výrobkama a vedeme workshopy. Je to teda v Praze, ale kdybyste si chtěli udělat výlet, tak máme moc hezký centrum, tak se za náma stavte. Úplně na začátek bych chtěla nějaký, nebo dát dohromady důvody, proč si vyrábět přírodní kosmetiku. Co vás napadne? Zkuste to. Jo, míň odpadu, super, máme i míň obalů, recyklujeme obaly. Co dalšího? Je netoxická. V podstatě jo, jsou třeba skupiny i na Facebooku takový ty non-toxic, ale tam neprochází i spousta věcí z přírodní drogérky. Takže tam už je to na vašem vlastním nastavení, co přijmete a co nepřijmete, ale je odbouratelná v přírodě. Takže nějak i šetříme přírodu i nás samotný. Super. Co dalšího? Je to zábava a je to jednoduchý. Většinou zjistíte, že ty recepty vůbec nejsou složitý. Spousta těch věcí najdete v kuchyni, ať už to je třeba kokosák, jedlá, soda, koření, kakao. To jsou všechno věci, které využijete v kosmetice. Co vás ještě napadne? Cenová dostupnost. Cenová dostupnost. Jo, děkuju. Určitě výroba domácí kosmetiky je levnější, pokud nesahneme úplně nějaký no-name levný kosmetice. A když si chceme dopřát třeba nějakou i veganskou nebo netestovanou na zvířatech, tak ta cena je předražená. A jak jsem říkala, většinu těch věcí najdeme i doma, takže nemusíte pro nic special do krámu. Co dalšího? Už jsem vlastně říkala, že není testovaná na zvířatech, testujeme třeba sami na sobě, což je taky super. A navíc se tím naučíme i to, co vyhovuje nám samotným, protože každý jsme jiný, každému vyhovují trošku jiné věci, máme jiný typ pleti, jsme alergický na jiné věci a vlastně i zjistíme, co nám vyhovuje a dokážeme to vlastně individuálně zacílit. Napadne vás ještě něco? Pro mě ještě třeba super to, že každý Vánoce mám vyřešený dárky pro rodinu i kamarády. To je taky fajn a většina lidí se na to pak zvykne a vyžadujou to po vás, když to vyrábíte, protože ty výrobky jsou fajn, fungujou, hezky voní. Takže v okolí si většinou na to rychle zvykne. Co vás ještě napadne? Je zdravější pro nás? Určitě. Já jsem před nějakou dobou připravovala jiný workshop a přemýšlela jsem nad tím, co vlastně pro mě znamená přírodní kosmetika, protože ne všechno je přece jenom přírodního původu. Spousta těch věcí je syntetického původu nebo minimálně třeba prošla nějakou filtrací nebo byla nějak přečištěna, a nebo to jsou věci, které jsou třeba úplně syntetického původu a přesto se používají v přírodní kosmetice. A došla jsem vlastně k tomu, že pro mě přírodní kosmetika znamená, že vím, co v tom výrobku mám. To znamená, že třeba i studuju obaly na kosmetice i kupovaný a buď to zjistím, že si to umím vyrobit sama, nebo že tam jsou látky, které tam nepotřebuju, umím je nahradit, anebo že vlastně je tam takové složení, které vůbec jako nechci podporovat. Ještě něco vás napadne? Mně ještě k tomu napadá, že vlastně nepodporujeme velké kosmetické a farmaceutické firmy a naopak můžeme podpořit nějaký lokální výrobce. Máme třeba spousta kvalitních lokálních olejů, nebo výrobců, kteří lisují oleje. za studena, který většinou jsou i v nějaké potravinářské kvalitě. Takže ten olej můžeme třeba i jíst a zároveň třeba dávat do salátu a zároveň z něj i vyrábět kosmetiku, což je taky fajn. Napadá ještě někoho něco? Dobře. Já bych možná jenom prošla ještě pomůcky, které jsou fajn mít doma na výrobu kosmetiky. Většinu toho najdete taky doma v kuchyni, ale je pár věcí, které je fajn si na to třeba pořídit nebo vyhradit a třeba jen vyčlenit jenom na tu kosmetiku. A ta základně je nějaká dezinfekce. Můžete použít úplně nějaký základ, třeba vodku, která má okolo těch 40%, je vlastně hodně dostupná. A my v kosmetice, protože občas potřebujeme dezinfikovat víc, používáme izopropylalkohol, mám ho v takovémhle sprejku. Izopropyl je vlastně rozpouštědlo, čistidlo na bázi alkoholu. Je poměrně dostupný. Většinou na nějakou větší dezinfekci potřebujete více jak 60% líh a ten je třeba v lékárně hodně drahý. A ten izopropylalkohol je cenově velmi dostupný. Já jsem to nedávno zjišťovala a je to asi půl litr nebo litr za 150 korun, což většinou v lékárně asi 100 ml lékárenského lihu asi za 100 korun. Takže tady se dostanete úplně na jinou částku. Druhá věc jsou nějaké utěráčky, jednorázový, papírový. Někdy to řeší doma i toaleťák, popravdě, když nepoužíváte papírové utěrky. Pak je to nějaká série mističek, v čem můžete míchat. Většinou mám i doma nějaký skleněný, kterých si přesně vydezinfikuju. Nějaké lžičky a určitě se budou hodit stěrky. Taky stačí ty obyčejný kuchyňský. Potom, co se hodně hodí, je nějaká tepluvzdorná zavařovačka nebo něco, v čem můžete rozpouštět. Často se většinou dělá to, že rozpouštíte nějaký oleje, másla ve vodní lázni. Takže něco, co vám prostě vydrží v teple. A zároveň tady už to mám vychytanější, má to na sobě i měrku. Nějakou měrku je taky dobrý doma mít. A většinou se už dají pořídit podobné nádobky i v nějakých domácích potřebách. Další, co většinou je potřeba, je nějaký šlehač, stačí i ruční metlička, ale jsou to už věci potom, když už se třeba dostanete dál a kdo už se pak tomu třeba víc věnuje, tak většinou se dostane i k tomu, že je potřeba nějaká setinková váha. Když už se třeba dělají fakt věci jako na gramy, tak většinou ty kuchyňské váhy to nepojmou, obzvlášť když to jsou třeba tekutiny. Ještě jsem zapomněla, ještě vám pošlu, vydali jsme loni na podzim knížku, tak mezi tím si můžete tady klidně poslat a prohlédnout. Super. Já bych se možná pustila do prvního receptu a to je deodorant. Vyráběl si z vás, nebo vyrábí si z vás někdo deodorant domácí? Přihlaste se. Super. A z čeho, prosím? Olej a esenciální. Olej a? Esenciální olej, rozpuštěný olej. Jedlá soda. Jedlá soda. Já dělám tekutej, když si rozpustím jedlou sodu s olejem do vody a dám to do rozprašovače. Aha. Mhm. A jak funguje ten esence s olejem? No to je jenom jako vonítko. Vonítko. Pak si dělám teda takové ala antiperspirant ještě jinak, ale to je jako... Mhm. A jak je ten ala antiperspirant? To jsem si vzpomenout, no. Tam je škrob. Jo. Škrob, soda, olej. Kokosák. Mhm. To je vlastně, jo, děkuju, to je vlastně jeden z těch úplně základních receptů, který se určitě na internetech dočtete. Je to vlastně základ škrob, je to jedno jaký, může být kukuřičný, bramborový. Já docela ráda používám rýžový škrob, protože je jemnější a používám ho jak do kuchyně, tak i na kosmetiku a ten sáček vyjde asi na 20 nebo 30 korun. Většinou v nějakých asijských potravinách se dá běžně dostat. Jedlá soda. Víte, proč tam přidává jedlá soda? Proti zápachu. Jedlá soda skvěle pohlcuje pachy. A zastavuje i to pocení. Funguje skvěle na to pocení a mám zkušenost, že funguje lépe než všechny kupované antiperspiranty od Rexony a od všeho. Využitý určitě i při domácím úklidu jedlou sodu. Na druhou stranu, co se týče kosmetiky, tak jenom takový bezpečnostní upozornění, jedlá soda je hodně dráždivá a jsou typy lidí a typy kůží, který může fakt dráždit. A do deodorantu se hodí, ale třeba pak, ať se někdy dočtete, že jedlá soda bělý zuby, že ty můžete prostě několikrát týdně používat, tak na to bacha, můžete dojít až ke krvácení dásní. Většinou se říká, že třeba nejvíc než jednou týdně. Dělají se z toho i třeba různé masky na vlasy a podobně. Já jsem to zkoušela jednou a fakt mě z toho pálila hlava, takže taky opatrně, třeba to zkuste na kousku a uvidíte, jak to zase na vás působí. Pak se tam dává taky kokosák, jak tady zaznělo. Víte, proč kokosový olej? Aby to drželo pohromadě. Taky, jo. Kokosák má spousta využití v domácí kosmetice nebo vůbec i v kuchyni. Kdo z vás ho doma má? Kokosák, jo, většina lidí, super. Kokosový olej je hodně specifický. Víte, že v srčním období taje nebo tuhne. Je ale málo výživný. A kdo má třeba suší typ pokožky, tak ho může i vysušovat, tudíž se většinou říká, že je dobré ho kombinovat s nějakým jiným olejem. Na druhou stranu je antibakteriální a chladí. Proto se třeba dává právě do toho deodorantu. A taky bělý zuby. Můžete ho použít třeba i místo ústní vody a je to většinou kůra třeba na měsíc. Není to tak instantně, že za 3 dny máte o odstní světlejší zuby, ale vlastně vám to i vydezinfikuje ty ústa a můžete vlastně tím podpořit i to bělení. Já mám tady vlastně podobný ten recept a vylepšila jsem ho ještě pár věcma navíc. Kdo z vás si chce vyrobit domácí deodorant? Nevím, kdo z vás se hlásil holky dřív, tak pojďte jedna. Ahoj. Já ti tady dám takhle městičku a lžičku. A poprosím tě, aby si odvážila tady 3 lžičky toho rýžového škrobu a 2 lžičky jedlé sody. Klidně rovnou do té mističky a rovnou to v tom můžeš promíchat. Promiň. Já se tady připravím nádobku, v který rozpustím ten kokosový olej. A druhá věc, kterou tam přidávám, je ještě bambucký máslo, protože pak je to jemnější. A nemusíte se bát, že byste pak byli zamaštěný. Jo, vidíš, jak se ti tam vejde, ale mělo by se to normálně do té mističky vejít. Já se omlouvám, já na chvilku položím mikrofon, protože nejsem zvyklá vyrábět a ještě povídat do mikrofonu. Já jsem si vlastně teď do mističky dala 2 lžíce kokosového oleje a lžíci bambuckého másla. Ještě tě poprosím, jestli bys to spolu promíchala, ty 2 ingredience. A počkám, než se mi to rozpustí. Mám to vlastně, dole mám jenom horkou vodu, takže mám takovou klasickou vodní lázeň. Co je to bambucké máslo? Děkuji za dotaz. Bambucké máslo je to v podstatě máslo z ořešáku, podobně jako kokosový tuk. A ten strom se jmenuje karité, je to africký ořešák, používá se v Africe i prý na jídlo. A bambucké máslo je vlastně stužený olej. A je super výživné i třeba od dětské pokožky až pro lidi, co mají problémy s lupenkou a s ekzémy. Můžu tě poprosit, že by si postupně míchala i tady to? Děkuju. Pacha, je to horký dole. Dá se, můžeš ho úplně vynechat? Nemusí tam v tom receptu být. Já většinou mám zkušenost s tím, že právě jak ten kokosák mění to skupenství v průběhu toho roku, tak na léto přidávám bambucké máslo, aby to bylo vlastně tuší, a na zimu tam přidávám mandlový olej, aby zase ten deodorant byl trošku řidší, aby mi to celý nezatuhlo, když ho třeba nosím v kabelce. Takže většinou ještě vlastně přidávám k tomu kokosáku něco, co je výživnější, takže mandlový olej nebo to bambucké máslo, který je super výživný. Ještě k tomu bambuckému máslu, ono má spousta antioxidantů, takže se vlastně hodí na letní kosmetiku. Před opalováním, během opalování i po opalování. Jo, super, už nám to taje. Ještě do toho přidáme jednu ingredienci, která je navíc, není to nutná součást toho receptu. Je to oxid zinečnatý. Nevím, jestli jste o něm slyšeli. Oxid zinečnatý se přidává často do takových těch dětských zásypů, věcech poholení, protože vlastně jakoby zaceluje třeba podrážděnou pokožku. A zároveň se přidává taky do letní kosmetiky s oxidem titaničitým, protože jeden odráží UVA a druhý UVB paprsky. Super. Ještě trošku. Poprosím tě, kdybys tam dala čtvrt lžičky, jenom malinko. A přímo do té sypké směsi. Kde se dá koupit ten oxid? Seženete na e-shopech. Asi ne v kamenném obchodě, to asi ne, ale na e-shopu určitě seženete. Je to běžná součást kosmetiky taky. A i té přírodní, přidává se. Občas se řeší, jestli v tom jsou nějaké nanočástice. Většinou ty e-shopy by měly mít nějaké bezpečnostní listy, které říkají, že je bez nějakých těch nanočástic. Dobrý. Do receptu ještě patří poslední ingredience, a to jsou esenciální oleje. Nebo obecně v kosmetice v té přírodní kosmetice se používají hodně esenciální oleje. Víte, co to je? Nebo kdo z vás používá esenciální oleje doma? Jo, super. Tak pověz, prosím. Je to vlastně rostlinná silice, která je naložená v nějakém rostlinném oleji, aby to nebyla nějakým způsobem agresivní na pokožku. Jo, je to ta silice z té kytky stromů, rostliny, byliny. Ty jsi ještě říkala, že je naložená v nějakém oleji. Většinou se prodávají 100% čisté, ale aby, jak se říkala, nebyly dráždivé na pokožku, tak se musí ředit. To je takové bezpečnostní pravidlo. Můžeme dojít třeba až po pálení, když je budeme používat čisté, protože to je fakt silný koncentrát té kytky. Většinou se ředí v nějakém tuku, v glycerinu, v alkoholu, v medu a podobně, nebo v soli. Tady se většinou se používají, protože samozřejmě krásně voní a ovoní nám tu kosmetiku, ale zároveň nám ovlivňují i náš nějak emoční a psychický stav. Většinou vůně i vyvolávají nějaké vzpomínky a zároveň i podporují nějak imunitu. Do toho receptu máme to už rozpuštěno. No, ještě kousíček. Ještě kousíček. Já myslím, že klidně to tam můžeš pomalu nalít po lžičkách a promíchávat to. To klidně vyndám z tohoto, ať je to tam nepřekáží. Pro ten deodorant jsem vybrala esence, které jsou nějak antiseptické a zabraňují pocení. A mám tady tea tree olej, ten určitě znáte, vlastně antibakteriální, používá se třeba přesně na štípance, oděrky. Jako druhu mám šalvii lékařskou, těch šalvií je taky spousta druhů. Tadle je vlastně antiseptická a zabraňuje pocení šalvii. A pak mám klasicky levanduli, která je chladivá, taky antibakteriální. Super. Klidně promíchej a uvidíš, jak ti to vyzbyde. Klidně může zbyteček... Já jsem to dělala od oka, jako všechno. Ještě mě teď napadá k té přírodní kosmetice, nebojte se experimentovat a všechno zkoušejte nejprve na sobě. Tím, že budete experimentovat, tak se dostanete třeba k receptům, který by vás jinak ani nenapadly. Tím, že budete třeba studovat i obaly od kosmetiky, tak si řeknete, jo, tohle to si chci zkusit taky sama vyrobit, nebo chci to vlastně vědět, jak se ten postup je. A maximálně, co se vám může stát, že to skončí v koši, to je to nejhorší. Super, máme takovou řídkou kašičku teď, tím, že to je teplý a vlastně rozehřátý, tak je to takhle řídký a postupně to ještě zatuhne. A já tě teď poprosím, kdybys tam dala 5 kapeček títry. Jo, vem si určitě. Pět kapek títry, to je tady to modrý. Kape hodně, bacha. 3 kapičky šalvie a 3 kapičky títry. Jo, tady těch 2 po 3. Kdo z vás používá ty esenciální olej, víte, jak se vyrábí? Prosím? Ne, ale zaznělo tady destilací. To je ten nejčastější způsob výroby. Parovodní destilace, většinou v nějaký velký kádince máte třeba ty květy té rostliny, pod tím máte vodu, kterou zahříváte dole kahanem a nahoře vám prochází trubičky, kde to vlastně kondenzuje a zbyde vám vlastně destilovaná voda, v té se většinou říká nějaká květová voda nebo hydrolát. K těm se ještě dostaneme. A nahoře vám skapne jenom malilinko toho esenciálního oleje, který vlastně vždycky drží na vodě. Ten se nerozpouští. Takže většinou potřebujeme třeba kila nebo tuny té byliny nebo květiny, aby jsme dostali mililitr toho esenciálního oleje v některých případech. Super. Jak ti voní? No, dobře. Jo? Já ho pošlu. Bacha, je ještě tekutý. Pak ho prosím vraťte kolegyni. Nebo rovnou ho to vem si i s víčkem a je tvůj. Oh, děkuju. Když ho pak dáš třeba ještě do ledničky, tak ti úplně dozatuhne. Jak jsem říkala, vlastně, když se vyrábí ty esenciální olej, tak tím druhotným produktem je ta květová voda, nebo hydrolát, nebo hydrosol se jim říká. A úplně nejčastější z tady těch květových vod je růžová voda. Ty záznamy o použití té růžové vody nebo hydrolátu z růže jsou až do Říma a Egypta a dál. Já vám pošlu jednu na očuchání, klidně si ji stříkněte před sebe nebo na ruku, ať víte, jak voní. Normálně sprejkem a můžete přičichnout. Hydroláty vlastně v posledních letech zažívají docela boom a jsou čím dál tím častější. Klidně možná ještě párkrát prostříkněte. On je ještě úplně nový. Jo. A jsou vlastně super na každodenní použití nebo v každodenní péči o pleť tím, že hlavně hydratují a zároveň tonizují. To znamená, že vám jim jakoby zacilí ty pory a vyhladí tu pokožku. A vyrovnávají pH a můžete třeba tu růžovou vodu použít i na rozčesávání vlasů, používá se i na vaření třeba různých koláčů. Těch hydrolátů se vyrábí spousta, ta růžová voda je nejčastější, ale od šalviového až po okurkový, nebo malinový, nebo mátový se dá sehnat. A vlastně mají podobné účinky jako vždycky ten esenciální olej. Jako druhý, tu mám recept právě na pleťovou vodu. Zkoušel z vás někdo vyrábět doma pleťovou vodu? Nikdo jste nevyráběl pleťovou vodu? Tak kdo si ji chce zkusit vyrobit? Super, tak pojď. Ahoj. Mám tady připravenou jednoduchou lahvičku, klidně doma můžete zrecyklovat něco, co máte. Tady to je 100 ml. A je to vlastně dvojfázová voda, to znamená, že by měla být super potom i třeba na odličování řasenky a podobně. A vždycky jenom ty dvě fáze, tím, že tam bude voda a olej, tak vždycky před tím použitím protřepat. Já tě poprosím, jestli by sem nalila, mám tady ještě jednu, 80 ml růžové vody, nebo té hydrátu z růže, asi od oka, bude to přibližně někam sem. A jako druhou ingredienci tady má mandlový olej. Mandlový olej je vlastně úplně nejčastější olej v kosmetice, v té přírodní, ale i obecně v té konvenční. Když se podíváte na složení, tak je tam opravdu často. A je to z důvodu toho, že on je poměrně lehký, dobře se vstřebává a je vlastně vhodný pro téměř všechny typy pleti. Od dětské pokožky, po lidi, co mají přesně lupenky, ekzémy nebo nějak problematickou citlivou pleť. A mandlový olej můžou třeba i lidi, kteří mají alergii na ořechy, protože mandle jsou jadřinec a ne ořech. Samozřejmě jsou i lidi, co mají alergii na jadřince, tak to je ta výjimka snad jediná. Ale jinak se říká, že je to jeden z těch mála vlastně úplně hypoalergenních olejů. Jo. Jako pak poprosím tam nalít téměř doplna ten mandlový olej. V určitém případě můžete použít třeba i destilovanou vodu. Takhle by to vlastně mohlo zůstat. Vlastně tam máte ten hydrolát, který vám dělá tu službu té hydratace, máte tam ten olej, který dělá tu výživu, což jsou vlastně dvě věci, které potřebujete pro nějakou tu každodenní péči o pleť. Já jsem ještě navíc přidávám esenci z geránia. Dej tam tři kapičky, když tam pak čuchně, jak ti to voní, můžeš klidně přidat. Geranium je druh muškátu a říká se, že to je jeden z nejvhodnějších esenciálních olejů na pleť, protože vyrovnává suchá a mastná místa. Takže se vlastně používá pro tu nejčastější ty pokožky, pro tu smíšenou pleť. Teď už vlastně jenom protřepat, klidně už zavřený pořádně. Jo, ještě si čukneme a pošleme. Super. Jo? Jo. Tak já to taky pošlu a ať se ti to navrátí, když tak se někde posežen. Nebo poprosím tě. Děkuju. Můžu se zeptat? Určitě. Esenciální olej nevadí na to odličování, nebo do jaký koncentrace tam jako může být? Vy ho můžete úplně vynechat. A je to asi na vašem testování, na odličování to nevadí, ale třeba kdybych dala, asi volím, který esenciální olej použiju na obličej. Třeba tea tree a mátu si nedám do vlastně věcí, se kterými se odličuju, protože vím, že by mě to mohlo třeba přesně štípat, což u gerány já vím, že se mi to nestává nebo teoreticky nestane. Takže asi spíš volím, který z těch esenciálních olejů tam dám. Takový ty svěží a štiplavý, možná ani ta šalvy třeba může být jako hodně pro někoho. No. Když tak se ptejte přesně, kdyby vás napadaly nějaké ještě další otázky. Já přejdu k třetímu receptu a to je peeling. Peeling je strašně vděčná věc, protože ho máte vyrobený hned. Je to super dárek a máte strašně moc možností, z čeho ho vyrobit. My nejčastěji používáme vlastně tady tu růžovou himalajskou sůl. Ona je skvělá i na jídlo, takže já ji vlastně mám v jednom velkém balení a vařím s ní a zároveň ji používám i na tu kosmetiku. Je takhle růžová, protože má v sobě vlastně minerály a železa, což je super právě, když ji jíte. Je pak otázka, kolik se třeba jí dostane do těla skrz kůži, ale tím, že vlastně je dobrá, vypadá hezky, tak z toho jsou peelingy super. Další možností, z čeho dělat peelingy, je cukr. Vlastně třtinový cukr tak vypadá moc pěkně. Stejně tak můžete použít mák, to už je takový drsnější peeling, ale taky super na tělo. A nebo třeba kokos. Taky moc příjemný peeling z kokosu, ten je zase jemnější, můžete třeba použít i na obličej. Druhou sůl, kterou tady mám, je epsomská sůl. To už je trošku speciální typ soli, není na jídlo, používá se hlavně do koupelí, lázně, koupele a různý vlastně procedury třeba pro sportovce nebo i pro lidi, co mají třeba nějaký úrazy, tím, že ona vlastně má v sobě hrozně hořčíku. Takže těma koupelema a různýma kůrama se ten hořčík dostává i kůží a vlastně můžete to použít na svalové bolesti a právě sportovci nebo po nějakém tréninku. Je to super. A nebo jenom na relaxaci a uvolnění. Kdo si chce vyrobit peeling? Tak pojď. Ahoj. Peeling uděláme do tady té velké 100 ml lahvičky. A já tě poprosím, kdyby si ji naplnila třeba ze 3/4 tady tou solí, tou himalajskou. Dám ti k tomu čistou lžičku. Tady. Děkuju. Buď to nasyp, nebo můžeš i tou lžičkou. Já většinou ty peelingy dělám olejový, to znamená, že většinou tu sůl nebo cukr prostě zaleju tím olejem, nechám to nasáknout a udělám ještě třeba vrstvičku toho oleje nad tím. Sůl a cukr se v tom nikdy nerozpustí, ale krásně to nasáknou a vlastně mi to udělá i tu službu, že se potom nemusím mazat. Takže je to pro ty lidi, co třeba přesně jsou líní, se potom mazat nějakýma olejičkama nebo mlíkama na tělo, tak to udělá tu vlastně dvojí službu už v té sprše nebo vaně. Pak tě poprosím, třeba 4 lžíce, já jsem to dala, té epsomské soli. Epsomskou sůl tuším, že budete muset kouknout taky na nějaký e-shop. Asi možná může být i v nějakých zdravé výživě. Můžete zkusit drogérii. Nejsem si jistá, většinou chodím, když už tak do D.M.K., ale nejsem si jistá, že ji tam budou mít. Ale určitě na e-shopech budou mít, protože to je zase věc, kterou třeba používají i hodně sportovci. Takže bych asi pohledala. A vaše e-shop? Nebo Avašop. Je to teda e-shop, ale... Dá se vyzvednout. Jo, děkuju. Poprosím promíchat obě ingredience. Sem dám zase mandlový olej. A ještě jednu ingredienci a tou je glycerin. Glycerin se do peelingu přidává, protože drží vlhkost vlastně v pokožce. A druhá věc je, že když se tím budete teda peelingovat, tak vám to nebude tolik odpadávat z těla. Takže většinou se dává téměř půl na půl olejí s tím glycerinem, ale je to zase věc navíc. Já často, když to dělám doma, tak fakt dělám jenom olejový. To je ten mandlový olej a tamhle v té druhé velké je glycerin. Klidně přidávej, nebo klidně lej a můžeš u toho míchat. A měla by se dobrat takového vlhkého písku. Super. Promíchej a uvidíš. Já myslím, že to bude dobrý a pak přidáme glycerin. Tady do toho receptu jsem zvolila esenci grapefruit a levanduly. Grapefruit jako citrus je hodně aktivizační, nebo všechny ty citrusy jsou vlastně svěží a hodně nabuzujou. Zároveň detoxikujou a používají se třeba právě na celulitidu, kterou nikdo nemá samozřejmě, ale právě citrony, grapefruit a tak se používají obecně na detoxikaci a používají se primárně v zimě. Tím, že mají i sezónu v zimě a dorůstají citrusy v zimě, tak jsou vhodný na zimu, oni lehce zahřívají. Ale bacha, je tam takový bezpečnostní upozornění, citrusy, esenciální oleje se nesmí používat v létě, protože jsou fototoxický, obsahují AH kyseliny a vlastně vám otvírají pory a to sluníčko vlastně se absorbuje ještě hloubš. To znamená, že se můžete i popálit. Nebo můžete dojít třeba k nějakým tmavým skvrnkám a podobně. A vlastně se říká, že až 12 hodin po aplikování nějaký kosmetiky s citrusy se nemá chodit na sluníčko. To vypadá super. A teď do toho přidej ještě pár lžíc z toho glycerinu. Jinak ten glycerin právě rozpouští i ty esence, nebo se v něm dají rozpustit předtím, než třeba, když si chcete udělat nějaký sprejček, který neobsahuje olej, vlastně který by nesl tu esenci, tak se tam dá přidat ten glycerin, který to právě rozpustí. Jinak glycerin se vyrábí, myslím, že z oleju. Je to nějaká součást, vlastně vám ho můžu i poslat. Není to ani voda, ani olej. Jo, super. Tak ti poprosím přidat přibližně 6-7 kapek toho grapefruitu. Je to ten? Jo. A klidně ještě přidají 5 kapiček levandule. Bys potřebovala utírku, tak klidně ještě podám tady. Navraťte prosím deodorant. Můžeme přidat jakoukoliv esenci do toho? Jo. Asi zase, co se vám tam hodí a líbí. Pokud třeba milujete i to tea tree a nevadí vám do sprchy, děkuju, tak klidně používejte i to. Já jsem vyloženě zvolila levanduli, protože je to taková koupelová vlastně vůně, zároveň je relaxační, uvolňující, používá se třeba i jako na spánek. A druhý jsou ty citrusy, které jsou zase nabuzující, aktivizační a detoxikujou. Takže zase je to na vás, co vám voní. Vždycky u těch esencí se řiďte vaším vlastním nosem, protože ten vám, je to vlastně ta první zpětná vazba. Jestli vám to voní nebo nevoní, většinou vám to říká, že to pro vás je nebo není vhodné. Super. Já si taky čuchnu. Voní? Tak ti dám ještě víčko a poprosím tě taky poslat a pak prosím navrátit. A můžeme to použít? Jo. Protože je maslový. Super. Vlastně výrobní cena třeba těch peelingů je fakt malinká, protože vy přesně cukr, sůl máte doma, můžete zvolit i olej, který přesně taky máte doma a je vám příjemný. Můžete tam dát klidně, jestli máte doma bioslunečnicový nebo třeba nějaký dobrý řepkový olej, ty jsou taky super na kosmetiku, takže nemusíte mít nutně vlastně přímo nějaký kosmetický mandlový, ale klidně použijte přesně to, co máte doma. A nakonec vlastně jsou to super dárečky, já si tak většinou na Vánoce prostě udělám 20 peelingů. Můžete do toho přidat i bylinky, přesně kvítky růže nebo kvítky levandule, do toho vypadají krásně. Mám tady poslední recept a tím je sprchový gel. Tady už je to víc míchání, je tady i víc ingrediencí. Ale ty sprchové gely skvěle fungují, jsou moc příjemný. A použijeme tady do toho přírodní tenzid. Vlastně tenzidy, víte, co jsou tenzidy? To je to, co dělá pěnu? Jo, jo. Tenzidy jsou látky, které vlastně povrchově, nebo naruší povrchový napětí vody a vytvářejí pěnu, bublinky a čistí. Hodně odmašťují. A vlastně je máme téměř ve všem. Jary, sprchový gely, šampóny. A vlastně za poměrně krátkou dobu jsme si zvykli, že všechno pění. A máme takový ten pocit, že co nepění, tak nemije. Ona to úplně tak není pravda. A vlastně ty tenzidy jsou jedny z těch vůbec nejagresivnějších látek v kosmetice. Spolu s konzervanty a syntetickými voními látkami. Jsou to vlastně úplně nejdráždivější věci. A v dnešní době už se dají docela dobře sehnat na trhu přírodní tenzidy. Teďko nedávno jsem viděla, jestli znáte e-shop Econea, tak jsem četla nějaký newsletter, že už nějaká česká značka přišla s nějakým přírodním tenzidem z řepky. takže většinou jsou na bázi nějaký glukózy, je to většinou na bázi nějakého cukru. Já mám tady vlastně tenzid, který se jmenuje kokoglukosit a je přesně z kokosáku a glukózy. Můžu vám ho klidně poslat, je to taková hodně hustá látka. Velmi dobře pění, dobře odmašťuje a zároveň zvláčňuje a zvlhčuje, takže vás úplně nevysuší. A používá se třeba do výroby i drogérie, třeba nějakých jarů na mytí nádobí, tak ale šampóny, sprcháče a podobně. Myslím, že se ho dává 5 až 10% celkového množství toho výrobku. Je dražší. Přiznám se, že přesně nevím. Myslím, že tady těch 100 ml vyjde na 150 korun. Na druhou stranu se ho dává třeba jako 5–10 ml na jeden výrobek. Já tady v tom receptu vlastně použiju 10 ml na 100 ml sprcháče. Jo, takže těch 10% a může se použít klidně jako 8. Jo, takže je to zase věc, která vydrží docela. Pak tady mám druhou vlastně docela special látku a tou je Cosgard. Je to konzervant a je syntetického původu. Koukala jsem se na složení, přesně nevím, co to je, je to zase sloučenina asi 3 látek. Ten Cosgard, přestože je syntetického původu, tak má ekocert a používá se často v biokosmetice, jako jeden z mála. Potkáte ho taky hodně často. Posílám taky. Má poměrně specifickou vůni, takovou až sanitární, s kterou je třeba v tom výrobku, je tam třeba s tím počítat. Na druhou stranu říká se, že je širokospektrální a málo které přírodní věci dokáží zakonzervovat upřímně. Takže tam, kde pracujete s vodou, tam je potřeba konzervovat a chce to něco silnějšího. Takže se dá použít třeba ten Cosgard. Většinou, když pracujete jenom třeba s oleji a s másly, tak ty vám nesplesniví. Ty vám začnou žluknout a to ucítíte. Když to žlukne, tak to většinou cítíte podle nosu a vidíte třeba podle barvy, že to je žlutější. Ale tam, kde máte vodu, to znamená hydroláty a podobně, nebo hydroláty ještě tolik ne, ale když pak už pracujete dál s výrobky, kde je voda a chcete, aby to mělo poličkovou trvanlivost, tak je potřeba to nějak konzervovat. A jako třetí takovou special látku tady mám xantanovou gumu. O té jste určitě někdy slyšeli nebo viděli. Znáte xantanovou gumu? A z čeho? Potravinářství. Potravinářství? No. Prosím? Žvíkačky. Žvíkačky, jo. Přesně tak, xantanová guma je prakticky ve všem. Ať už si koupíte nějaký pečivo nebo jakoukoliv potravinářskou věc, přes žvíkačky až po všechnu kosmetiku, ve všem je xantanová guma. Je to zahušťovadlo a stabilizátor. Ona vlastně ona je velmi dobře rozpustná ve vodě a zahustí vám normálně tekutinu do takového gelu. Proto ji třeba používáme na výrobu přesně těch sprchových gelů. Je to produkt mikroorganismů, nějakého kvašení, podobně jako třeba když děláte pickles nebo kvašenou zeleninu. Je to věc, která stojí velmi malinko, proto se tak hojně používá. Je vlastně dostupná a spotřebujete ji jako půl až gram většinou do toho výrobku. Já si připravím recept, protože tady toho je víc. A kdo z vás si chce vyrobit sprcháč? Jo? Super. Jo. Tak jo, tady máme druhou. Já tě poprosím, kdyby si sem do té měrky odměřila přibližně 80 ml růžové vody. Má to tam 100, tak nějak pod tu 100. Tady v tom receptu můžete klidně použít i destilku. My si samozřejmě chceme dopřát, tak teda máme růžovou vodu, ale ty hydroláty jsou zatím pořád dražší a většinou, když třeba vyrábíme větší množství něčeho, tak se hodně často ředí. A většinou se třeba ředí, že dáte 1/3 hydrolátu a 2/3 destilované vody. Super. Pak tě poprosím, aby si tam dala, potřebovala bych navrátit ten kokoglukosit. Kdo ho máte? My vám ho pak ještě pošleme. poprosím tě 10 ml. Jo, má to bezpečnostní i to dětský pojistku první dolů a pak otočit. Jo, klidně vymáčknout. Jo, super. A díky. Poprosím tě tady ty dvě věci promíchat. Super. Já myslím, že dobrý. Zkus to postavit na váhu a přidáme 1 gram kyseliny citrónové. Ta se tam přidává kvůli snížení pH. To je tvoje, to si vem. Klidně použij novou lžičku. Většinou, když vyrábíte sprcháče, šampóny, občas i dvojfázové krémy, tak se přidává kyselina citrónová na snížení pH. Je to docela častá věc a zároveň to lehce konzervuje. Tím, že kyselina citronová je vlastně přírodní konzervant. To nevadí. Super, taky poprosím promíchat. A teď si bokem rozmícháme tu xantanovou gumu v glycerinu. Ona se potom líp rozpouští. Často, když takhle pracujete třeba s vodou a přidáváte ten oxid zinečnatý nebo tu xantanovou gumu, aby vám to neudělalo hrudky, tak se to předem rozmíchává v glycerinu. Uděláme to tady v tom malém kelímku, nebo můžete doma použít mističky nebo cokoliv, co máte. Zase to postavíme na váhu. Přidáme 1 lžíci glycerinu. Jo, dej koně velkou tady tu, nebo 2, no. Tam udělám místo a přidáme do toho 1 gram, děkuju, 1 gram té xantanové gumy. Ta je v tady tom malinkým. Počkej, já ti to tak ještě vytaruju, aby si věděla přesně gram. Klidně ještě, jo, přidávej. Nějak nám to tam neskáče. Tam bylo 7. Můžeme to zopakovat ještě jednou bokem. Možná to radši uděláme. Jo? Pro jistotu. Začneme xantanovou gumou, ať to máme jistý. Počkej. Takhle. Jo, půl gramu? Tak super. Tak já dám prostě 2 tady ty věci. Jo, tak jo. Hele, 0,8. Tak už se nám to chytlo. Proto je občas fajn mít ty digitální váhy, které mají třeba i ty setinky, protože na normální kuchyňský byste se vlastně nedobrali nikdy 1 gramu. Super. Díky. Tohle se vlastně spolu pořádně promíchá a až to bude promíchaný, tak se to celý vleje do té směsi a bude se to míchat zase spolu. Ono to chvilku trvá, než se ta xantanová guma v tom jakoby rozpustí a pak to teprve začne zhousnout. Já jsem se na to vlastně připravila, tady ten malý šlehač a můžete použít i nějakou domácí metličku, co máte v kuchyni určitě. Jo, lej to tam. Můžeš zkusit šlehat, nebo klidně, jestli se bojíš, tak klidně lžící, chvilku to trvá, než se to rozpustí. Tak klidně do toho chce to trošku zmáčknout a pak to začne mixovat. Jo. Chceš... Mám nějakou špatnou energii, nebo ne, on, musíš ho držet, smáčknutý. Jo, jo, jo. Jo. Počkej, když rekon zastavíš, počkej, bych to promíchla lžící, aby jsme viděli to. Teď se nám vlastně napěnil ten kokoglukosit. Jo, ale směs je hustší. Klidně míchej. Už tam stojí skoro lžička. Klidně bych to vzala už jenom lžící. Aby nám to zbytečně nepěnilo. Můžeme poprosit ten konzervant? Ten Cosgard? Děkuju. Super. Poslední ingredience, ještě před nějakými esencemi, bude ten konzervant. Přijde ho tam 1 gram. To znamená, že bych to zase celý postavila na váhu, vytarovala a dala tam 1 gram konzervantu. Jo. Super. A rovnou se dají přidat i nějaké esence. Já ti dám klidně vybrat, co ti bude vonět. Grapefruit, levandule, geranium, tea tree šalvěj. Klidně je očuchej, ať víš, jak ti to voní. Tea treečko? Tak jo. Dala bych ho tam pár kapek, třeba 3-4 kapky. Víš, jenom ono by to mělo kapnout samo? Jo. A klidně můžeš i kombinaci. Jo. Bylinky si rádi podporují, nebojte si kombinovat i věci, které se vám zdají neskombinovatelné. Já jsem takhle dávala tea tree s vanilkou do deodorantu a byla to skvělá kombinace. Takže se fakt nebojte s těma vůněma experimentovat. A když nevíte, jestli vám budou vonět pospolu, tak se většinou dělá to, že si ty 2 lahvičky takhle projedete pod nosem a zjistíte, jestli vlastně vám spolu fungují. 2 nebo 3 klidně. Potom, když se třeba sestavují parfémy, tak je to třeba kombinace až 5 nebo 6. Ale na nějakou základní výrobu vám stačí třeba 1-2 ty esenciální oleje. Já jenom doufám, že teď to nalím do té lahvičky, protože nemám trychtýř. Zase na chvilku odložím mikrofon a zkusím to dostat do lahvičky. Takhle se to občas nezdaří recept, když ho moc přešleháte nebo uděláte to. Třeba ten kokoglukosit hodně napěnil. Každopádně my to necháme chvilku odstát a pak to tam zkusíme dolít. Děkuju a donesu ti to. Máte někdo nějaký dotaz? Můžete si dát na ten glycerin. Glycerin? Taky bych asi koukala na e-shopy, ale zase je to poměrně běžná součást veškeré kosmetiky a kosmetické e-shopy ho určitě mývají. My ho máme taky na e-shopu a je to docela dostupná a laciná ingredience, třeba rozhodně víc než jako kokoglukosit a podobně. Máte ještě někdo nějaký dotaz? Používáte esence? Jako jakou značku? To je docela složitá otázka v tom, těch značek je hodně a ne všechny jsou na pleť, jasně. Mělo by tam být vždycky na té lahvičce, že to je 100% esenciální olej, měl by tam být latinský název té rostliny a země původu a pak je důležitá nějaká důvěra k značce. Třeba na českém trhu je třeba hodně, určitě znáte Salus a ten má dvě řady. Jedna řada je do aromalamp nebo na nějakou jako bytovou vůni a má na sobě takový hnědý štítek. A pak mají druhou řadu a ta má malinký zelený štítek a ta je jako certifikovaná i do kosmetiky nebo do použití na tělo. A některý mají i poměrně kvalitní, takže se to dá podle toho třeba poznat. Druhou značkou, kterou třeba my hodně používáme, je Nobilis Tilia. To je česká firma z Vlčí hory. Ne všechno si vyrábí sami, nebo esenciální oleje si destilují sami, ale samozřejmě dováží ty byliny. Ne všechno si pěstují sami. Nobilis Tilia je vlastně značka, kde je to něco, poměr kvality a ceny je dobrý, takže tam vlastně volíme to, že nám to hezky voní, víme, že jsou kvalitní ty oleje a není ta cena přemrštěná. Pak se ještě hodně používají firmy jako Ošady, Floriana a další. Ale vždycky ta první věc je, že se říjte tím vlastním nosem, co vám voní. Třeba můžete vzít nějaký esenciální oleček, co máte doma, pomeranč, levanduly, a třeba když si jdete koupit nějaký nový, tak ho třeba s tím porovnat. A většinou v těch obchodech je mívají třeba i otevřený na otestování. Tak prostě se je očuchat. To je asi to první, čím bych se řídila. Protože o těch kvalitě esenciálních olejů se vlastně vedou jako odborné debaty mezi aromaterapeuty stále, píšou se na to články, je to téma konferencí a podobně, není vlastně na to žádný jakoby muster, jak to poznat. Máte ještě někdo nějaký dotaz? Ty vaše webové stránky, jaký název? Kosmetika hrou.cz. Takže jste třeba jo, první zubní pasty, těch receptů je několik, většinou používáme jíly. Ty se zase kombinují s kokosovým olejem a jíly vlastně mají skvělou schopnost taky absorbovat, zároveň působí abrazivně, tudíž pomáhají tomu mechanickému čištění. Nepění ty pasty, což je jedna zase z věcí, ne všem to pak chutná, když to nepění, ale dají se dělat i třeba jenom na bázi olejů, přesně zase z kokosového oleje, z něčeho, a těch receptů bude určitě spousta. Ještě ovocné pudry, jako jahodový a malinový pudr se používají, ono to pak chutná po těch ovocích a i to má takovou barvu, takže je to vlastně třeba perlička pro děti a to pak dětem chutná. A mýdla, vyrábíme mýdla rádi, děláme mýdla takovou tou klasickou metodou zastudena. To znamená, že se zmídlujou oleje, používá se na to louh, hydroxid, a je to proces třeba na 2 hodinky, hodně je to taková, můžete si udělat úplně jednoduché mýdlo a zároveň si s tím můžete hrozně vyhrát. Takže jsou to přesně potom taky krásné dárky. Na webu je určitě nějaký recept na výrobu mýdla, ale těch mýdlařských webů je taky strašná škála. A je to taková disciplína sama pro sebe. Ty obyčejný mýdla, to je živočišných nějaký, to není my používáme do kosmetik včelí vosk do některých receptů, ale to je asi jediný živočišný produkt, jinak oleje, co zmýdlujeme, jsou přesně mandlový, kokosový, bambucké máslo, jako jiné vlastně živočišné tuky nepoužíváme vůbec na výrobu kosmetiky. A většinou třeba v porovnání bambucké máslo a sádlo, tak třeba bambucké máslo se střebává jako mnohem líp, takže myslím, že ani vlastně nemá moc jakoby význam potom používat ty živočišní. Myslíte, že si konečně asi kupují obyčejné máslo, teda máslo? Mýdlo. Mýdlo. V tom obchodě. Myslíte, že tam jsou nějaké živočišní? Myslím si, že spíš bude glycerinový to mýdlo, což je poměrně častý a ty můžou vysušovat ty glycerinová mýdla. Myslím si, že tam nebudou živočišní tuky, ale neznám přesné složení, fajn se taky kouknout, co vlastně v tom je. Ale často taková ta obyčejná mýdla bývají glycerinová. Povědejte, máte ještě někdo dotaz? Super. Tak. Ta zubní pasta, která je si udělala zubní pasta? Jíl, většinou se jíl rozmíchá první s vodou, protože jíl se moc nemísí s olejem a ten olej se přidává až potom, co je vlastně udělaná taková kašička. Takže vy si uděláte kašičku jíl voda, pak do toho přidáte ten kokosový olej a můžete zase přidat esenciální olej. Můžete, nemusíte, mátu, šalvěj, případně tea tree. No a to je vlastně úplně ten základní nejjednodušší recept. Je to takový bahínko. Tím se vlastně čistíte zuby a ani vám to nemusíte konzervovat, přestože tam je voda, většinou to spíš jenom vyschne. Když to pak necháte někde na polici, zapomenete, tak to může akorát vyschnout, což je jako to nejhorší, co se vám s tím může stát. Jíly asi taky na e-shopech, přemýšlím. Já vím, že v Bezobalu máme několik poboček vlastně v Praze, ale máte taky několik bezobalových obchodů tady, tak tam třeba vím, že dostanu jíl. A dostanu tam i jedlou sodu a různé věci na výrobu drogerky, tak možná i takhle v nějakých bezobalových obchodech by se dal sehnat ten jíl. Což nevím, jaký, jestli se prodávají jenom luštěniny nebo třeba i nějaké takovéhle látky. Ve zdravé výživě na orní se prodává. Ve zdravé výživě? Na orní. A nebo teďka nově na úvoze je. Tak vidíte. Takže máte spousta možností tady. Ještě nějaký dotaz? Tak já vám moc děkuji. Jo. No. Když se třeba nakupují ty suroviny na výrobu veškeré kosmetiky, jako kdyby, a je tam nějaká omezená jako trvanlivost. Jako máte třeba z praxe jako zkušenost, jak dlouho potom po záruce to třeba ještě nevadí, jako kdyby používat. Třeba jak eterické olejíčky, nebo xantánová guma, nebo nějaký takový. Mm-hmm. Jako přímo čistých ingrediencí. Jo. Esenciální olej se prakticky nekazí, přestože tam musí mít napsanou nějakou expiraci. Musí, no. Ale esenciální olej, třeba jsou takový ty drahocenný esenciální olej jako santal, růže, jasmín a oni zrajou časem. Jediný esenciální olej, který se kazí, jsou právě ty citrusy. Ty se po nějaké době můžou zkazit, ale jinak ty esenciální oleje často zrajou. A pak tam ten kvalitní esenciální olej je třeba investice několika stovek v těch případě tady těch drahocenných, ale víte, že je to vaše investice do dalších několika let, protože ho fakt dáváte 2-3 kapičky a vám vydrží jako neomezenou dobu, přestože už je po expiraci. Co se týče těch sušených věcí, jako xantanová guma a podobně, tam myslím, že se to taky nemá moc jak zkazit. U věcí, jako je epsomská sůl, jedlá soda, tak to jsou věci, které chytají vzdušnou vlhkost. To znamená, že je fajn mít přesně v nějakých skleněných nebo plastových uzavřených věcech, v nějakých obalech, a jenom se jim vlastně snižuje účinnost po nějaké době. No. Vlastně se nic nestane, když to nestane. Já právě jsem si jako myslela to stejný, ale teďka jsem si nakoupila, něco vyráběla a teďka jsem to vytáhla asi jako ani ne po půl roce a je tomu jako za chvilku jako trvanlivost to nestihnu spotřebovat. Já vím, že třeba glycerin jsem taky používala po nějaké jako spotřebě. Přemýšlím. U těch vodních věcí tam to většinou i třeba vidíte, že to může jako začít plesnivět, ale... Většinou mnohem rychleji spotřebuju. Přesně tak. No. A oleje vlastně zase cítíte, že zežluknou. Ty se můžou zkazit oleje a to prostě poznáte podle barvy a čichu. A jinak u těch sypkých věcí, že sůl, taky tam máme nutnou dobu, ale takováhle himalajská sůl, my mám i po 10 letech prostě bude furt himalajská sůl, kterou klidně sním. Napadá vás ještě něco? Ano? A z dekorativní kosmetikou, která si vyrobí doma? Je to strašně těžký. Fakt. Myslím, že jde vyrobit prakticky všechno. Jakože od péče o tělo, o vlasy, mýdla, šampóny. Dekorativka je fakt těžká, ale jsou věci, co jdou vyrobit. Rtěnky nejsou tak složitý, nějaký pudry, no, ještě pudr, tvářenka, to jde ještě vyrobit. Řasenka nejde vyrobit prakticky. To už jsem taky měla za několik pokusů za sebou. No a asi make-up, jako jsou na to knížky dokonce, a je na to spousty receptů. A je to hodně složitý, používají se na to už třeba special jiné ingredience, hodně se pracuje s barvama, s pigmentama, oxidama, mykama. váží se to na miligramy, dělají se pigmentové směsi, předpřipravujou a člověk už se fakt tomu musí jakoby věnovat. Jde to nějak, ale je to fakt těžký. Ještě něco vás napadlo? Myslím, že bývá každý rok na YouTube, ale to by nám možná řekli organizátoři, jak se bude jmenovat. Jo, bude to na YouTube. Ještě nějaký dotaz? Tak super, já vám moc děkuju. Díky.